Ahoj přátelé, na začátek školního roku pro vás máme připravenou soutěž o tento křovinořez Skaxl KG580. Soutěž. Do prázdné nádrže křovinořezu naliju 1 decilitr paliva. Poté motor nastartuji a vy tipujte, jak dlouho poběží na volné otáčky, než se všechen benzín spálí. Hlasovat můžete na našem Facebooku hobinářadí.cz a to až do 15. září 2019. Podmínky soutěže najdete na hobinářadí.cz. Tak kolik?